My jsme spolu 20 let manželé a 24 let celkem. S Kačenkou jsme spolu od května 2003, už skoro 16 let. Jsme spolu 34 let a brali jsme se v roce 1985, takže už je to 33 let. Příští měsíc slavíme 20 roků od seznámení a letos jsme měli 10. výročí naší registrace. Jsme šťastní. Tvoříme rodinu. Manželství si myslím, že je takové posvěcení toho vztahu. V tom vztahu se to jako líp táhne. Když by člověk byl sám, tak je to strašně smutný. To je to o důvěry, respekt, samozřejmě obrovský množství lásky. Manželství to je hlavně pro nás ta symbolika. Symbolika toho vztahu, který tu fakticky je, ve kterém žijeme, kdy vytváříme rodinu. To by bylo splněný sen, takový ten pocit, že nejsem jeho cený. Manželství je nějaký posvěcení vztahu a je jedno, jestli je to vztahu muže a muže, nebo muže a ženy, nebo ženy a ženy. Přeji všem bez rozdílu důstojnou a férovou legislativu k manželství. A nejen pro dospělé, ale i pro děti, které buď už mají, anebo by je mohly společně vychovávat.